Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 12, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyberte správnou možnost a označte ji křížkem. Tak čteme výroky. V příkladu 37 minus 9 rovná se 28 je číslo 9 menšitel. A pozor, tady si musím něco připomenout. Odčítání, jak se jmenují jednotlivá čísla. Takže jak to je? Menšenec menšenec minus menšitel menšitel rovná se rozdíl. Je to tak? Jo, rozdíl. Rozdíl. Tak, a teď se vrátím sem co tady je napsáno. 9 je menšitel, takže 9 je tohle druhé číslo, menšenec menšitel, ano, takže menšitel je to správně, ano. V příkladu 37 minus 9 rovná se 28 je číslo 28 součet. Tak pozor, tady to víme rychle. Tohle je odčítání, výsledek, odčítání se nazývá rozdíl, součet to je u sčítání, sčítanec, sčítanec, součet. Takže ne, ne, ne. Další v příkladu, to je ten samý, je číslo 37 menšenec. 37, 37, to je první číslo menšenec. Ano, správně. V příkladu 37 minus 9 rovná se 28 je číslo 9 rozdíl. 9, to už jsme tady napsali, že to je menšitel, čili 9 není rozdíl, čili co bychom mohli nazvat rozdílem? 9 ne, to ne, ale je to výsledek. Rozdíl je 28. Pro jistotu zkontroluji, bude to zelené. Výborně, je to zelené. Takže tohle to známe. Menšenec, Minus menšitel rovná se rozdíl. U sčítání sčítanec plus sčítanec rovná se součet.